Jakmile odhoukali konec náletu, šel jsem na tržiště. Už se stmívalo. Z kráteru po bombách stoupal prach a kous. Lidské stíny se míhaly. Člověk měl dojem, že se může stát cokoliv. Chtěl jsem ještě sehnat aspoň dvě lahvičky Mastixu. A zrovna jsem se ptal v jednom obchodě, když tu jsem uslyšel jeho hlas. Ten, kdo má, ti pozane hec. Když prší, tak si vejská. Nesmí se mračit na ten svět, i když se venku blízká. A víš co? Jenom to říkej. A ve středě bouze, až nebudeš objímat odvědět od jednoho co? Vím! Objímat Vítka! Vítka, ne, to ztrácím rovnová už séra! Tak ti nebudu objímat nic! Řík se citem, tak ano, citem, jinak to nejde. Ten večer, kdy jsem hrál Lína poprvé, byla skutečná bouřka. Teď se zase házejí pompy. Mám rád Shakespeara a všichni usilují jenom o to, aby mi v tom zabránili. Nebral bych to tak osobně. Bombardujte nás! Odvážíte mi se! Ale každé slovo, které vyslovím, bude štítem proti vašemu barbarství. Každá věta, kterou pronesu, bude štítem proti vašemu teroru. Obávám se, že vás neslyším. Svině! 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 Možná to přišlo právě včas. Takhle nemůže hrát, podívejte se na ně. Dlouhý promeč! Kde byla ta bouře, co? Já jsem kudy zmačen a musím se spokojit s čůrky vody. Chtěl jsem jenom, až tu mi praskají a vybíráte muší prny. Já jsem bouře, já jsem vítr, mračno i hrom. A to mi má ohluši tu moje bubnování jako o furuse. Co? Co? Já cítím strach, jako bych vstupovala na zakázané území. Zpřízněná duše. Zamkni. Pojď víš. Irene. Tak ty chceš vrát divadlo. Máš tu věc? Ano. Každýčký bohem své vědnosti. Ano. A zapomenout na všechno. Ano. A jsi ochotná obětovat, co obyčejní lidé asi mají život? Ano, to jsem. V jakém znamení se narodila? No. Ve štíru. No, to je dobře. Ambice, tajemnickářství, loajalita, chorobná žádlivost. Základní vlastnosti pro divadlo. Tady je krása. Tady je jaro a léto. Bolest je tu snesitelnější. A nikdy tu nejsi sám. Protože tady je vždycky někdo, kdo se s tebou podělí o tvoje rány. Ne. Nikdo mě nemůže vinit z vypočítavosti. Já tady přece nejsem kvůli sobě. Nestěžuju se. Jistě tak, jestli smek jsem lítal pro půjí. Ale na to bych asi nebyl. Ne, nikdy si nestěžuji.